Vítám tě u nás, ahoj. Ne. Křestní jméno? Aneta. Anetko, kolik je ti let? 19 bude za týden. Odkud jsi přijela? Z Velkých Hamrů. Jsi zadaná? Jsem. Jak dlouho? Půl roku. Jsi zamilovaná? Právě ne. Nejsi? Tak prosím, koukám si. Tak mám ho ráda, ale Zamilovaná? jsem složitější. Co to znamená, že to máš s ním složitější? Vysvětli mi to trošičku. To je podezření, že mě bude třeba podvádět nebo tak. Takže ty si myslíš, že je ti nevěrný? A pídíš se nějak potom? Zjišťuju se. Dobře. Čím se živíš? Teďko momentálně ničím, ale... Ty budeš mít předpokladem čerstvě po škole. Ale jinak jsem dala takový 4 měsíce servírku. Jinak co bys chtěla za práci? Taky zase někde v gastru, servírku? Třeba. Dobře. Tvé koníčky mě zajímají. Co děláš ve volném čase? Nevím, brusle. A pak spíš kamarády, no prostě. Párty a tak. Já vím, že ti teprve 19 let, jsi strašně mladoučká. Někdo nad tím uvažuje, někdo ne. Ale přemýšlela jsi nad budoucností? Třeba nad tím, po čem v tom životě toužíš? Se mi dobře. Co to pro tebe znamená mít se dobře? Mít rodinu a prostě... A prostě co? A prostě, abych mohla těm dětem koupit, jo, co bych chtěla a tak. Jdeš si za nějakými svými sny? Jdu. A to je? No to je... Co jsou tvé sny? No to mi se nejměl více dobře, no. To je hodně dobře. Kam bys to konkrétně chtěla v životě jednou dotáhnout? Asi na nějaký focení. Za 10-20 let, kde se vidíš? Jo, tak to se vidím někdy jako nějaká třeba... Nějaká šéfová někde v tom hotelu, nebo tak. Protože jsem studovala hotelovou školu. A děláš něco pro to, aby ses dostala takhle vysoko? Zatím moc ne. Dobře. Co se týče studia, dál nechceš pokračovat, nebo si... Nechci, já jsem skončila ve čtvrtáku a před maturitou. Nás tam střídali hodně učitelé a tak. To bylo pak složité. Máš v plánu dokončit školu? Mám, to určitě. Dobře. Co považuješ ve svém životě za úspěch? Za co se můžeš pochválit? Za to, že jsem taková upřímná. Odehrály se v tvém životě třeba nějaké neúspěchy, za co se stydíš nebo čeho lituješ? No. A to je? To je prostě... To se vždycky namítla špatným lidem. Moje prostě dobrosrdečnost, to je jako by to. A co se konkrétně špatného stalo? No, nechodila jsem právě pak do školy, z toho vznikaly různé absence, že jo. Z toho právě jsem také studovala, jsem jakoby skončila v tom čtvrťáku, protože bych to prostě neudělala. Dobře. Pojďme k dnešku, za malou chvíli půjdeš fotit. Je dnešní focení tvý první focení? Takže rovnou i nahý focení premiéra. Jak se na to cítíš? Je to pro tebe výzva? Těšíš se nebo se naopak bojíš? Bojíš. Dneska budeme fotit. Čeká tě nahá postava, je to pro tebe poprvé. Chystala ses na to nějak speciálně? Speciálně ne, protože já jsem popravdě nevěděla, co všechno se tady dí Dneska budeme fotit, jak už jsem řekla. My jsme agentura, která modelkám může nabídnout i odvážnější spolupráci, narážím na fotky, spíš už pak erotická videa. Chápu, že pro někoho to zajímavý je, pro někoho naopak vůbec. Je to zajímavý pro tebe? Jo, pro mě to přijde zajímavé. Takže erotika by ti nedělala problém. Chtěla by si zkusit natáčet. Sama s ženou nebo s mužem? Mužem jedině. Jedině s chlapem, dobře.
Co u tebe bylo impulzem jít si zkusit vůbec tuhletu práci? Tak teď jsou momentálně asi ty peníze, no. Protože že už po měsíci jakoby nepracuju a tak a jde to prostě vidět, no. Jasně, dobře. Čím si myslíš, že si svou vizáží pro tuhletu práci zajímavá? Myslím si, že mám hezký obličej. Udržuješ se nějak v kondici? Chodím běhat, no. Mhm. Aspoň tak 4krát do týdne. Tak to je slušný. Najdu na tebe nějaký piercing, tetování? Ne. Nejsiš pro tyhle ty vylepšováky? Možná to tetování jednou plánu, ale piercing je to nechci. A co plastiky a podobně? To chci si nechat řešit prsa, no. Kolikátky bys chtěla? 2 takový. 2, dobře. Pojďme k erotice. My jsme ji tak trošku načli pracovně, v erotice spolupracovat chceš, budeš erotickou modelkou. Pojďme ale zašťourat to, co se erotiky týče do tvého soukromí. Jak moc je pro tebe erotika důležitá? No, právě záleží jak s kým, no. Tak, to prostě já jsem do teďka většinou prostě, já nevím, já jsem měla 5 kluků do teďka, jsem to. Takže nedokážeš ještě posoudit, jak moc ten sex je pro tebe důležitý. Jak často potřebuješ sex, aby si byla spokojená? Tak 3krát do týdne. Jakou máš zkušenost s tím, od té doby, co sexuálně žiješ, když jsi bez toho sexu byla nejdýl? Nejdýl? Tak asi 10 dní. Co ty a sex na jednu noc? To ne, to je nezím. Někdy jsi nezkusila? Co tě v sexu konkrétně vzrušuje? Co máš ráda? Spíš mazlení, něžný sex nebo tvrdší sex, když je chlap na tebe hrubej? Taky záleží, jak s kým, ale jako mám ráda jak to, tak i to. Oblíbené polohy? Prosím? Oblíbené polohy? Nahoře bys. Je něco, v čem ráda experimentuješ, nebo zatím ještě se tak oťukáváš? Oťukávám se to pravdě, no. V kolika ti letech jsi měla první sex? 16 let. Máš pravidelný orgasmus? Ne. Měla jsi už orgasmus? Měla. Měla jsi už mokrý orgasmus? Je pro tebe plnohodnotný sex, když ten orgasmus nemáš? Je. Jak často masturbuješ? Právě skoro vůbec. Nemáš k tomu zatím vztah? Ne. A zkoušela jsi to už? Zkoušela jsem to asi tak 1-2krát a právě to nějak... Nic ti to neřeklo. A co hračky? Vyzkoušela jsi nějakou erotickou pomůcku? No, jsem vibrátor. Už nemáš? Už nemám. Jak to? To jsem měla s tím přítelem, s jedním právě. V kterým už nejsi? No, tak to prostě... Tak to letělo z bytu i s ním. Jo. Dobře. Jaká máš vyzkoušená netypická místa? V autě. A to vše? A v kuchyni, no. Jak si tě přitahují kluci? Jak si se ti líbí? Takový spíš tak sněčí typy, mavovlasí a trochu musím mít takovou, že to tělo prostě pokusovali. Všechno. Řešíš jako holka velikost penisu? Záleží ti na tom, jak ten penis je veliký? No já nevím, já si mě jakoby každé vyhoba, si pětí, takže nedokážu jakoby nějak způsobit. Musí být protějšek vyholený? Jak se stavíš k kanálnímu sexu? No tak to jsme musela problém. Vyzkoušela si a byl to asi problém, takže nějak dál v tom Nechci pokračovat. pokračovat, no. Tvá sexuální orientace? Hetero. Holka tě nepřitahuje? Ne, vůbec to. Já to neodsuzuju, ale... Nic ti to prostě neříká. Submisivní anebo dominantní? Já to právě nevím, co to jako... Dominantní znamená, že v té posteli velíš ty, submisivní tak necháváš... Ne, spíš... Co? Spíš co? Co to? Ta submisivní nebo dominantní? Dominantní. Dominantní. Takže je v posteli pod tvým
Ne, spíš A teda máš- submisivní. Takže co, submisivní? Jo, jo. Necháš se ráda v té posteli ovládat, aby si ten chlap s tebou dělal, co chce? Jo, Dobře. Koukáš na porno? moc ne. Mě to nějak, nic mi to neříká, prostě taky. Polikáš sperma? To je jenom k tomu přítelu jednomu se mnou, jinak se tomu vyhýbám, no. Zvládáš hluboký kouření? To zvládám. Tvůj nejlepší sexuální zážitek? Nejlepší sexuální zážitek. S tím prvním přítelem, no. V čem to bylo nejlepší? Že prostě jsem ho milovala. City, byla tam ta city, láska, jo. vášeň, emoce. Jo. Tvůj nejhorší sexuální zážitek? To asi žádný co. To mi nic nebylo nějak nejlepší. Dobře, o to líp. Máš nějaké nenaplněné erotické fantazie? Opravdu ne. Nemáš. Není v sexu nic, co bys chtěla zkusit, nějakým způsobem ti to láká? Sex ve více lidech, nějaká praktika? Jo, Nějaký to místo? mě přijde, jo, to jak říkali, tak jsou nějaký ty party, ty fingers, nebo nějak tak. Tohle to bys- bych chtěla. Jakože na party by si chtěla mít sex? No, Třeba na záchodcích nebo tohle? Pár drinků do nálady? No. Ale se svým partnerem? Ale se svým partnerem. Dobře. Má poslední otázka je zaměřená na nevěru. Byla jsi někdy nevěrná? Jedinkrát. Jak to dopadlo? Nějak, protože jsi to nedozvěděl. Je to aktuální partner? Ne. Je to nějaký ex-partner? Takže jsi zatloukala, ale pak jste šli stejně od sebe. Mhm. Já ti moc děkuji za odpovědi na otázky, jdeme na ty fotky.